A můžu to někam nalepit? Pojďte, jako. Jsem měl přijít před chvílí, tady Terka hezky zametala. Že jo? To právě musíme všechno dát do toho videa. No, to nejde. Všechny měli kanoly pro své nebo švestky, rusky a pouti Slovenky, Češky. Je mi to jedno, si tvoje sestry, všechno jste pro mě krásný ženský, silikony, pišáky, pevný prsa, některý se prostě musí trestat. Refamilí, kolem si mít, kolem se v nich a nemůžou přestat. No pak ne, to je cenzura tohle. No pak ne. Držte ho, chudáka. Ne, nenatáčím to. Pak nenatáčím tohle. He wants to ride it, he'll grab the keep up with the break. Cause he's the man who's money, what you want to have in hand. Guess it's easier for me to swallow if I sacrifice. Jestli proč do krku Jo no, pak ta fotka. První držíš tu ruku, no, potom podělá jak prase. Koukej do toho, koukej. Ne, natáčíte to. Chudá. Je to teče do boty. To jsou ty správný narosty. Těžký rána, obrcová. Všechny lidi. Prej ráno. Slavím! Kolik je? 3/4 Jo, na 9. ve 3/4 Na záchodě. Jo, na záchodě slavím svý 17. To bude dobrý Zdendo, vyblej se ještě, já se vyblejím do tebe za chvilku. Jako vím, že slunce zítra vyjde znova, co má půjdi kdykoliv ty na dole. Slávisti, fašisti. No, aby ti dala větší facku, já se bojím. A jediná, s kterou časem můžu být, stejná plností a životem dálí. Nemyslet a žít, přežít se nenade, beruško moje, já to tebe jsem blázen. Jaký jsme ty a já dokonalý pár, ty jediná, milovaná, rozhodně čím si mě odkouzlila. Takhle nebylo, snad si to jen myslel, nebo si na to hrál, vždycky hledal jsem moc a protože našel málo. Už době vědět, proto tu jsem, i když jsem sám, na tebe myslím, jaký jsme ty a já.
jeden z nás nejsi bez chyby, tak jako já, tak taky ty, takže ti lásko děkuji. To sobotu, byl to krásný den, nikdy se mi nestalo to, co se stalo teď. Vážně jsem se zamiloval, já jsem do ní blázen, jeden z krásných okamžiků, když jsme si lehli na zem, jen tak v tu chvíli jsem zjistil, že nemá žádný chyby, že je vážně dokonalá. Jednou vezmeme, budeme spolu žít a řešit každou kravinu, jakou koupit lampu, nebo taky peřinu, aby obom teplo bylo, nemuseli jsme se bát, že na sebe budeme bavit a chodit spolu vařit. Fakt se těším na to, až ti budu vařit. Ty budeš krásná modelka a já hlídat děti, vařit, prát a uklízet a vynášet smetí. Až přijdeš večer domů, chci se s tebou smát, nechci si jít lehnout, nechce se mi spát, chci s tebou být pořád, chci tě hladit všude, krásný šlo s tebou, jen takhle to bude. A bude ještě líp, každý tvoje pohlazení, každá půlka s tebou ven. Zažijeme nový věci, bude to jen skvělý. A já potřebuju zítra něco dělat. Úsměvy. Ne, já se nechci. Ranní úsměvy. Tady můžem. Tady na ty jsou úsměvy. Tady, to je si úsměvy. Neboj, jsi na to. Úsměv. Špatně, to je špatně. Jo. Počkej, jak ty je vidět. Tak šou. Vendal si věci, Ještě jednoho. Počkej, Lucko, prověď se ty Ještě jednoho. Tak byla kazička. A 17, jo? Raz, dva, tři, čtyři,